skladatelským velikánem, jako je Edvard Grieg. Jeho skladby podle něj měly vyvolávat především klid, pohodu, zamilovanost. Skladba Ráno ze Svity Per Gynt patří mezi nejčastěji hrané a je řazena do Zlatého fondu klasické hudby. Nyní vám ji přichází zahrát opět Jan Hlivák. Absolventka Lada Bachnová. Příjemný poslech.
Richarda Kriega týká, skladbu Král hor doplní Jan Hebak. Thank you.
našeho absolventského koncertu nám pomohou odlehčit naši hosté. Jedním z nich je Šárka Cveková, která si pro dnešní večer vybrala skladbu V zemi faraonů od Williama Giloka. A poté se k ní přidá paní učitelka Drahuška Krčková a společně vám zahrají píseň číslo 3 od Kornela Kornela. Thank you.
Johann Bach. Jeho džigu si můžete poslechnout v podání Lady Bachové. Thank you.
píseň lásky od zakladatele české hudební moderny přichází Pavlína Burmová. Thank you.
je to také absolvent naší nástrojářské hudební školy. Jeho skladbu Brouk v hlavě, která má dnes premiéru, vám přichází zahrát Lada Bahnová. Jednoduše proto, že je to
nahlédneme do období pozdního ruského romantismu, jímž předním představitelem je Sergej Rachmaninov. Jeho Preludium Cismol se řadí mezi jeho stěžejní díla a pro vás si nastudoval Jan Hlivák. Příjemný poslech.
dále Vzpomínka na Sečma a další dvě z aranže Williama Hilloka, Tanec z baletu Louskáček a Španělská melodie. V podání Pavlínky Burmové a Jána Hliváka a jednu skladbu bude hrát i paní učitelka. Thank you.
naší škole jste měli možnost nahlédnout do tajů hudby, poznat historii, kde se odráží díla skladatelů, osvojit si výsledků skladby interpretovat. Absolventský koncert je začátkem nové etapy ve vašem hudebním životě, se kterou je spojené chápání hudby na vyšší umělecké úrovni. Hudba má velký význam pro rozvoj lidské osobnosti. Hluboko proniká do myšlení a cítění člověka. Věřím, že i vás pozitivně ovlivnila a nadále bude velkým přínosem ve vašem životě. Pokud jste byli citlivými posluchači skladeb a zároveň citlivými interprety, obohatili jste se o mnoho nových zážitků. Na nejednu skladbu si jistě vzpomenete. Vám, milí hosté, děkujeme za pozornost a těšíme se opět na naše další hudební setkání. Takže loučíme se s vámi a nikdy zase někdy na shledanou.